Nazdar děcka, krátký, rychlej, úderný tutoriál číslo 7, kdy jsem se chystal natočit původně hnojení pole, na to potřebuju všem hnůj, a když už jsme u toho, jak k němu přijít. Potřebuju krávy, potřebuji jim podesplat, potřebuju, aby něco zbaštili, něco vyprodukovali, čili důležitý věci. Na podestýlání tutoriálek spočívá v traktoru s zařízením pro rozdružení balíků. V tom případě, takže připravíme traktor, připravíme si tady jeden rozdružovací vůz. To, co máme teďka nastavený, si vyrestartuju, abyste viděli, jak tu trakt, respektive celou trasu správně nastavit. Vyhážu si kurz z předešlých tutoriálů. U tohohle toho kurzu úplně stejný postup jako vždycky. Startujeme trasu v místě, kde budeme chtět naložit. Tady u toho startu musíme dát bacha na ty první tři body, které tam jsou. Oni se vlastně generují po dlouhé vzdálenosti, čili potřebuju docela dlouhý prostor pro to, aby ten traktor měl možnost potom se krásně otočit. Počkám si na třetí point. Už ho tam mám a teďka už se můžu v klidu plynule točit. Je lepší začíná opravdu vždycky do toho volného prostoru s tím traktorem, než se někde potom spolíhat na to, že se vyhne překážkám ten stroj. Dojedu si zase do toho bodu, odkud chci, aby byl ten balík rozdružovaný. Čili musím najít místo vykládky, kde si to traktor zdetekuje, tady to určitě je, čili já si tam najedu. Otočím se, když pojedete rovnou s balíkem, tak vám to samozřejmě ukáže, já tady vím, kde to je, takže tam zajedu na férovku s prázdným, projedu si to místo. Ukončím si kurz, jako vždycky, ten si ukončím zase. Dostatečně vzdálenosti od toho startovacího bodu ukonču. Kurz si ukládám pomocí diskety, jako vždycky. A to pod nějaký název, v mém případě opět je to kurz A. V tomhletom okamžiku je všechno, co jsem potřeboval nastavený. Musím krásně vykreslila ta tráť, trasa, kudy se mi ten kurz play bude pohybovat. Já si ještě můžu tady vlastně podívat na ty podrobnosti, nechám si zobrazit úplně celou trasu, vidím, že mi tam v tom rádiusu nic nepřekáží, takže by to mělo fungovat tak, jak potřebuji. Teďka si to všechno schovám, ať tady nejsem zase jak někde v Ústí nad Labem pod trolejma. Takže pomocí show waypoints dávám žádné. Vlezu si do kontrolního panelu kurse playe, nastavím si kurz. Kurz nějaký, který by byl vhodný, pravděpodobně tady transport, naložit a startovat. Zkusíme ho, mělo by to fungovat. Já ho pustím, přelezu si do tohohle toho stroje, který má zařízení pro nakládání. Jasný, to, co s tím musíte poprat. A vždycky, než se tady uvědomím, jak to má nastavený ovládání, tak chvilku trpím, ale mělo by to být v pohodě. Ups. Nevím, jestli budu stříhat nebo nebudu, ale to se nám musí být, kdyby na chleba nebylo, stříhat nebudem. Vypnem balík do kleštiček. Sednu si, co nám tam dá do prdele. Jsem to malinko střihnul, abyste tady nemuseli hodinu čekat, než se s tím poperou mé hezké ruce. Vedu si na to zařízení, na tom rozdružovák, tam to samozřejmě naložím. A odjedu se. Nechám o chvilku rozmyslet, on si to zdetekuje a zpracuje, že vlastně ten rozdružovací úspěnej je tam, kde chvilku stán. To už odjíždí. Pokud jsem zvolil ten správný kurz, co mi dal na výběr, tak by tam měl dojet. Měl by to rozdružit a znova přijet. Já se ještě můžu podívat do PDAčka, do statistik. V tomto případě je to statistiky krav. A můžu sledovat kolonku slámy. Jestli mi tam bude sláma přibývat. On tam zpomalil, to vypadá, že v podstatě ten trigger zdetekoval a už by měl začít sype. A už to tam sype. Odsaď to krásně vidím. On tam sype, za chvilku přijede znova, já si mezi tím pokusím uložit hodu. Chytit balík do kleští.
to tak, abych to nemusel zase stříhat někde stokrát. On zase vysypal, otočí se a přijede mi znova na ten bod na klátky. Tohle by mělo fungovat úplně u všech kursů. Já teďka koukám, že on se mi vrací i s balíkem, ale pravděpodobně nebude určitě po mé, protože mi to ukazuje po mé stav slávy. Čili takhle to funguje, když to nevysype všechno, vrátí se nám zpátky. Vidíte, že mu zůstalo pouze 36 litrů té slámy. Tohle byl asi nejjednodušší tutoriál, který jsem mohl, nebo nejjednodušší způsob, jak vám ukázat podestýlání. Pokud si na to vezmete nakladač selžící, nastavíte si ho na kurseplay, aby nabíral sám z hromady slámy. Budete to sypat do vleku, do nějakého sběráku. Tak i z toho sběráku se dá na tom triggeru vysypat sláma a bude se počítat jako sláma na podestýlku. Čili dají se i kurzy kombinovat, tohle je ta nejjednodušší forma podestýlání kraviček. Já se s váma loučím a budu se chystat na tutož s hnojem a rozmetadlem.